co to je? Tak to se dneska domluvil s Bojis, aby si dali volno, aby vás tady neoxidovali. Hrajeme to syndikátu. Tak to se posereš. Tak nějaký novinky? To nikdo nebyl. Něco jsem sem naházel, ale asi nic. No, ty jsi vážný. Jsem těžší, že jo? To jsem byl přes 100 kilo. Já jsem tlustil. Já jsem hlavu větší, že jo? Seš, no. Tak už se ti blížím, no. Mám 95 teď. Tak to bych teda zhubnul, aby začal běhat na kopec taky. No, pomáhá to, můžu říct, jako 5 kg za měsíc, to. No víte, mám třeba zesluhovač moderní Sinclairu. Moderní. High fidelity. Jo, tak jenom před zesluhovač, no. To taky vyráběl? No, jasně. To jsi si složil, nemá byla starodnice, jo? Ty jsi si to složil. To, co vidíš tady, ne? Ty jsi skoubil takhle. Vákyr nějaký, musím označit 3000, tuner, no, nebo jsi to koupil po dílech a pak jsi to zbasil do krabičky, jaká se ti líbila. To pak to je dobrá historie. No, to je to pěkný. To boží prostě ty kartáčky Sinclair, jak to počítá poctivě. Tomu náš kusinus a on se jako na 3 sekundy zasne. To je nějaký dnešní strážní, že to je ústa bunky, tyjo. Musíš si vyrušet ty trpastiky. Ne, ale. No a jako. 525, kusinus. To je Sinclair. Jsi měl mají. Ten to si hlavně patří sem nebo ne. To je fakt super. No. Zdroj. Koukal jsem na to, že když začneš stavit ten K14. To je to, co teď Matý Lukášek udělal, že jo? Sinclair je první. Jo, tohle ten dělat asi nebudu, protože já mám BMI 80, to mi stačí a stejně si s ním hrát. Lepší. Je to, mělo by to být lepší, ale hlavně tam je problém se na ten proces. No. Když je to výročí. Mikrorádíko do ucha. Jo, to bych chtěl vidět. To už jsem viděl. Ano, to jsem viděl. To prodával ještě poměrně nedávno. Originál. Co mi líbilo, že to fotku ty ženský smrstě. S tím jsme to zkoušeli, no. Mufa, kde si. Tohle. V životě jsem viděl. To je originál. A jsem byl ještě. Ty máš vlastně po těch komponentech. Nechci vidím, ty jo. Po 20 letech, ty jo. Existovala. Po 20 letech, ty jo. Asi pošlu na práci třeba jeden. Asi jsem nebyl dlouho, když už jsem mi vymazal lic most. Já mám velkou. Tady jsem se dával. No, jsem pravda, víš. Co, ještě nebyl Sinclair původně, jo? Ještě než jsme uklidili to... Než proběhla expanze. Ještě než jsme uklidili to místo zvedla. A to ještě chodil, jako. Ukaž to, Orfeus. Ale ty jsi skláněl domů, to je hrozný mazec, tu jste Orfeus. Já myslím, že to má, ale to jsou všichni, tak jsem třeba, to mají 50, vole. A já jsem se jenom jednu, víš. Ne, tak tady ne, tady je mrtvo. Máš hodná složený, ty jim to drají, hele. No, oni tam nejsou hlavně, tak kostu od jednu byl už. A tam jsou A nebo A? Normální dvě A. A mě zajímá tohle. To je stejně tam vlastně no. Logitronic 2 a elektronická stavbnice 03. O, jakou pěknou půl. No, ale já něco plánuji, prostě něco vyrobit na tu desku. Jasně, mezi tím vyšli dvě nový verze Windows. Strašný krávový. Já jsem ti tam se odnostal. Jak říká Mícivé. Same shit, different time. Oh, tam je taky boží. A tam teda je jedna tvář, zase. Bude 9.8. To nemá ty, no. To má je nemá, jasně. Taky kovová hezky, to jako. Tak je ještě stříbrnou, pak jdeme zlatou, to si myslím, že už udělal někdo nějaký Španěl, jak nějakýho fejka snad dokonce.
ten na joystick. To je reprezentativní kalkulač. Tlačítka jsou teda odporné, ale nějaký paralelní. Paralelní čočky, já můžu exkluzivní obalení. Na druhou stranu ty tlačítka jsou odporněžší než tam. Ale jsem těžko na tohle, to je vůzka na vlak. Jsme jen spíšta věcí. Sakra, jestli jsem nezal ten fotěk. Ještě někde baterka. To je tak 4 roky, co přišel lektor angličtiny, prostě ty z jeho práce, 4 vždycky hodinu, 5 let, možná 3 vždycky hodinu angličtinu. A přišel s těma hodinkama, že je používal prostě od roku jako 77, až mu vždy došla baterka. To jako mi to prostě... Jsme mu ji nevyměnili. Když si někdy sama baterku měli, jsme lektor šel dál, tak jako... Proč ne, jo? Proč ne, říká, že občas prostě co 5 let vymění baterku, jenom jo? Takže jako prostě, my tam na tom nedá ležet neskutečný množství. To je přesně ten pak na tom MK. Stejně na tom hrábu. Takový ten, co má ty čísla hodně hluboko. Oni to jsou většinou 9 jsem to PMIčko mohl vzít. Ještě krabice, jsem to mohl. Tohle je 4, 7, 7 adečka, no. Fakt super. Necháme ho počítat něco složitýho. To jsou barevní hry. Mám všechno barevní folie. Já si myslím, že mě barvy jaký splash oblíbený. To byla v podstatě první videohra, která už podporovala techniku skínování. Tam si si skín, jaký ti vyhovoval, mám rád zelený. Nejsem pořád. Herní osciloskop. To měl teďka na balitestu někdo repliku tohohle. Jak se kurva Pavel Urbačí? Pavel ten, Pavel Urbačí. Tam byl repliku, no. No to má na webu ten projekt, ale na všechno tam myslím. Já vám tady na tom byl šlager, že maloval Vektorovi, no. Že to nejelo pořádku pořádce, ale opravdu to vykreslovalo ty... No, to je asi lasko. To je to. No, to má sebe zázrak. A myslím, že byly prostě fakt evidentně na tom tak počítačí, že někde se hrali klávesnice. Tak je strašnou radost takovým postavit počítač. Víceméně bych to taky nevěděl. Protože tahle evidentně není od počítače, teda. Tak oni by tady měl klávesnice s tím jiným hodně. Zase to známe lidi, prostě to je za 4 kilometrů. To byla měla výroční, oni jak před mě nebudu je vytáhli všude mě v takové krabičce. Já mám doma 3, ty bylo ty půl. Já jsem nechom dal záhodný věc. Se radši asi nebudu ptát tady v tomhle podrobných. To je lepší nepočítat, ani sám po sebe. By si chtěl nechyček nějakou desku. Ne, to by si zkazal. Proč? Však to všechno jenom roste. No ale zkazil by si se ráno, že by tě to stálo, že jsi si utrhl od huby. Ale elektronická stavnice 0,2. Jenom za dobu, co jsi tu nebyl, to všechno zrstlo na hodnoty. Sjedem ke mně do práce a ti Logitronika ukážu, já tam mám jedničku i dvojku. Že Logitronika mám jedničku i dvojku. Boží! Ale mám do práce, nevzal jsem to sami. Proč to nevyrábí jako telefon? Já bych to vykoupil. Ale hlavně jsem jako... To má všechno jako mobil. I na bíječku. Co ten dal místo těch kvereků? Dneska nepříš kvereků. Kvereků nám. Ale tak oni už si dali koupili. Repro svorky. Bora. To bylo nejkonější, no, já to tam takhle jako bokem. Jenomže to by si se nedoplatil. Repro svorka. Ty originální krabice. 14 to ještě skoro bylo. No a tak si spočni, kolik je tady pérek. Kolik by si potřeboval. Ještě je tohle deska. Kdybych tam bylo 100, tak co ty vole. Za 80, tam je to ty krávě. Nějaký ZX Spectrum samodlobo. Floď? No asi jo. Floď, ty vole. Je to bez celý počas nějaká karpenice, jo. RGBV. Stavebnice školní. Sovětský klon ZX Spectra. Na sovětský klon je to moc hezký. No ale jsou tu sovětský součástky.
To je tuto mít ten mé, tak se posel, ty vole. Bez označení, deska bez označení. Je tam 1988. Tady byl ještě nějaký razítko. Tam je 90. No a 90. Tak to bude ruský, tak už jsem nás dali hezčí počňáky. Tady jsou ruský. Tak od větronek mělo. Máš dobrý. To už jako tady přestává veškerá legrace. Ty, ale taky neříkám, že jsi z Prahy. Taky nejsem, že jo. Tady fakt přestává veškerá legrace. To je hruba lež, prosím. Jsi z Prahy. Tam jenom bydlí. Tam jenom bydlí. Má tam trvalý bydliště. Má to 16 kg paměti. Jako efektní patici na plenku šipku. No, tohle jsem na Ameriku. Tohle jsem na Pleberku taky jako poslouchal nějaký robotníky a to jako to bylo poznat, jsou z Plzny. To jako v Praze zase poznáš, že je řádníci a stavit, že jsou všichni Slováci. Dobré, dobré, ještě 2 metry. To jsi to dojebal, kurva, stavit. toto už je nyní dobré. Dobrý, dobrý, jestli můžeš a teď se pozri, co jsi zrobil. Pozri. To je logitronik, ty vole, 0,2, vole. A to je z něčeho vystřížený, to bych taky pomysl. To je z něčeho vystřížený. To je 0,2, jo, ale to už má 0,1. 0,1 má jenom 1. Není to ten pošt. To moc fakt není. Ale nejcennější je tohle. Ten manuál. Ale on už je dneska normální. Já jsem to zkoušel. Já když jsem ho před 4 rokama hodil, tak si jenom vyhýbal. Když jsem ho hodil včera, tak taky vyhýbal. No ale ty to dohonil. No ty vole, to ne. To je šlágr, je to je. To je masakr, ty vole. To si se nepíšil. Tak to je mazec. To je mě trání. Není to skvělé, to bylo skvělé. To byl svět ještě v pořádku. Ano. Mě to nutilo udělat v tom hornu. To má vesnice 3x větší než zbytek, jako to je bomba. Je pravda, že do toho by se vešla Amiga i STčko zároveň teda. To 2-in-1, ty jo. Takže na to bylo taky zbostlený z několika různých. Jak mají i tyhle ty držátka, tak je z toho plexi skvělé. Samozřejmě, původně to byla také tlustá deska a to vybrousili. Dneska ti to udělali zrovna, čím to tenkrát ty vyřezávali. Jo, dneska vlastně vezmu kus hliníku, že jo. Bydlavou to udělají z toho dekl na deka, zbytek vyhodí. Jasně, no. Proč si dělat parádko? Je to funkční. Kuželky se dělají z metrových klátnů. Nevím, já k tomu nemám zdroj. To určitě udělá klasická chaleza. A to bude říkat jako totálně neskutelný konektor, prostě tam nemáš co udělat v bodě. Já jsem musel být odborník, protože jel kam, kde patří, když všechno je stejný. Ne jako ve stavu. Ale nebo mě koho napadlo prostě ty FRBčko, nebo jak se ta zelená věc jmenuje strašná. Jako si fakt řekli, tak to jsou nejhorší konektory, co jsme mohli myslet, použijem to všude. Ještě jsem neviděl nějaký, který by jako byl... Elektrický vlastnosti mají dobrý. To jo, když to sežneš někde na blžáku, tak většinou je to všechno ohnutý. Nebo to tam chybí, že? Ale jako opravdu, ale ty sladiska elektriky tak jsou fakt co si mohlo, ty vole, to takhle prostě bylo. Já vím. To je tam byl určitě jinak, kurva. Páčka od sprchy. Jo. Ne. Tak ještě mi tady chybí Lego a už by byl úplně nadšený. Lego se nepatří. Ale jak to máme v kroužku tu myš vlastně s tím pingpongáčem. No, to bylo jako stavebnice. No, to jsem měl v ruce, tenkrát jsem si ji chtěl koupit. K čemukoliv, je univerzální, bylo to tam napsáno. Ano, ne. Ale nic to nepodporovalo. To už je jiný problém. Myslím, že se tady dostal ta výstavka, že počítač chceš prostě. Chceš plus dvojku, tady prostě, 3 kusy. Ano, koukám gumák, 8, 10, 12 kusů. Já si to nepamatuju. Chceš gumu? Chceš jít o klávesnici? Chceš jít o klávesnici?